Čau, Dave. Takže počkej. Jste zase super na streamu. Ale to trošku zaslabím minimálně. Takhle, máme to na pětku. Asi dobrý. Ale to je hláška, to je jedna hláška z Mafie. To je jedna hláška z Mafie, takže... Že tak. Ale jelikož tu budeš hrát, tak ti nebudu říkat, jako, kdo to říká a... A v jaký situaci to je. No, neviděl jsem tě, koukal jsem do počítače, sorry. Jsme je dnešní náplň. Kurva. Tohle streamu je dodělat ty pohlednice u Pertuneho. A jsem tam něco najít. That's all. Extrémní jízdu tu si nechám na příště. Takže už konečně vím, jak se zapíná. Takže to já to možná trošku zesílím, tyhle. Tak. Ale jako takhle, přemýšlím, jestli je vůbec důležitá ta extrémní jízda, protože trofeje na to nejsou. Nebo takhle, je tam trofej za 30 aut v garáži. Což znamená, že teoreticky by to mělo být i tyhle to, no, ty extrémní auta. Nejsem si tím měl úplně jistý. Tak a proč já se kurva jedu?
Já teoreticky možná mám ty pohlednice, ne? No to víš, že je mám. Píči, já už jsem se totiž vzal předtím. Teď jsem dokoukal poprvé v životě Bad Boys. Jedničku, dvojku nebo trojku? Jednička je za mě asi nejhorší. Nejlepší dvojka, podle mě. A to trojka? To byla taková úplně... To je zbytečná. To byl zbytečný díl, víceméně. Takže my potřebujeme... Sem. Tady je jedno auto skrytý. No, protože jednička není taková over the top, jakože samozřejmě dělal to Michael Bay, i tu jedničku. Teda myslím. Dvojku 100% dělal. Ale ta dvojka je prostě nejlepší, jako jsou tam nejlepší hlášky, nejlepší momenty, scény, prostě to celkově nejlepší. V té trojice mi přijde, že to trošku ubrali na tomhle tom over the top v těch momentech, ale a chtěli to víc jako reálný, takže to je víc takový jedničkový. Tak. A nemám žádný pistole, co? Jsou to budu muset zajít pistole nějaký. Tak, tady by prý mělo být nějaký to auto. Prej. Ještě si to znovu přečtem. Stavnictví zažíval boom. Počkej, bude to tohle? Ale to není. A v downtownu nejsme, nebo jsme v downtownu teď? Jsme v downtownu, takže to bude tohleto. To bude to poslední. Nazar. Ale auto logicky musí být někde na normálním místě, abych si vůbec vyjel. No. Co to je? Panenka. Já mám pistoli, no, ale nemám ji nabitou. Vynikající. Tady jsou jak... Čekaj, tam něco je zatím. Tam je něco červeného zatím. Jo, to je auto. Aha, teď se to dá rozbít. To asi se vzal nějakou pistoli. A jo, dobrý, jenom si poradí tomu. Tudy ne. Tak tohle taky ne, dobře. Tak neříkej mi, že jsem si měl vzít pistol, ty o sebou. Jako zatím to tak vypadá. Bezva. To ne, říkej. Tak co už, no? Tak jdeme zpátky, jdeme si doplnit náboje. Čekaj, já bych to mohl udělat, ne, já to udělám jinak. Já to vypnu, načnem se tam, u baru. Vezmu nějaký pistole a vrátím se zpátky. Jo, dohrál jsem ji asi před hodinou. Takže tak. Nicméně tady mám i jako, že se dají opakovat kapitoly.
Takže teoreticky bych si mohl ten fair play dát na hard. Uvidíme, uvidíme, jestli to pomůže. Že mi nepadla ta trofej za ten hardcore. I přesto, že jsem dohrál víceméně všechny kapitoly na hard, nebo na ten, nebo ne na hard, na ten klasik. Ale ten závod s těma autama nebo formulama jsem dohrál vlastně na easy, abych se vlastně vůbec jako posunul příběh, protože už mě to fakt frustrovalo. Nechybělo, ale já ten příběh, nebo celkově ten příběh, to story, mi se líbí víc než v jednice, než ty původní, protože tady ty postavy jsou daleko víc jako dohloubky napsaný. Takže jo, počkej, nejdřív ty zbraně. Takže vůbec, jakože ano, chyběly tam i jiný hlášky. Paulí tam nemá nějaký hlášky, jestli se nemýlím. Jo, ale prostě víš co, jako... Dobrý, takže to se rovnou připravím na tu další trofej, když jsem u toho. Jo, ten Tommy Gunn je tady, jo. Aha. Takže ne, nevadilo mi to. Je to takový víc... Počkej, hele, co jsme si? Ta hra, originál je starý 18 let a už... Teď už to prostě působí dost kostrbatě, ten příběh v tom originálu. Jo? Je to takový... Ale já to vždycky, když jsem to hrál poprvé, počkej, jsem teda musím jít. Jsem to hrál poprvé, mi bylo asi 12. Co je brácho, ty vole, nic nedělám. Bylo 12, takže to jsem tak neřešil, prostě jsem si říkal, jo, dobrý. Hraju za nějakého týpka, ten má kámoše, uhni, vole, uhni. Nějakého týpka, ten má dva kámoše a prostě plníme mise v nějaký mafii. Vůbec jsem to neřešil, jakože... Ten příběh jsem vůbec jako, nebo jako... Řešil jsem ho, ale ne tolik, jo. A tady prostě všechny ty postavy měly smysl, dozvěděl jsem se o nich daleko víc. O Samovi daleko víc, prostě o všech jako i o Sáře. Já si nepamatuju, že by v originále byl tak jako dohloubky udělaný ten vztah mezi Tomem a Sárou. Což já mám hrozně rád, já fakt jako ve hrách to docela i vyhledávám, jako ty vztahy. Jo. Já říkám, že naposled to měl Last of Us 2. Tam mě to třeba ten vztah absolutně nebavil. Ale tady jo, tady je to super. Protože, ne, jako hele, neříkám, že... Teď to sdělal jako, že nemám rád jako lesbičky a tyhle ty vztahy, jo, ale... Ale prostě... Nevím, no. Tenhle ten vztah přišel jako lepší, prostě. Fakt je to bavilo, fakt jako... A hlavně... jsem to ještě chci o tom rozepsat asi na Instagramu, teoreticky. Uvidím, jak to dopadne. Počkej, kudy mám jet? Aha. Protože mně to přijde jako i nejlepší remake, jako ze všech remakeů, co teď jako je. A hlavně počítám i jako content a cena. A hlavně furt jako říkám tu cenu, protože ten liter za tu hru mi přijde fakt strašně málo. Tak. To bys měl, já si chci udělat jednu trofej. Ale Resident Evil je taky dobrý. To netvrdím. Ale tohle mi prostě přišlo lepší. Už jenom kvůli... Vozidlo odemčeno. OK. Co to tam je? Dobře, nahodil jsem jako. Aha.
Aha, dobrý. A to je třetí? Bude jaká hranka, ne? To jsou. What the fuck? Co stalo? Tak to jsem teď nějak nepochopil. Jo, takže to je fakt nějaká hádanka, abych to otevřel. Je mi to úplně jasný. Je to úplně jasný. Mám stejně jako otočí všechny, teda udělá všechny? Aha, takže tenhle to taky není. Asi. Čekej, tak já nevím, tak dva. Dva, tři, jedna, maybe. Nebo dva, jedna, tři? To bude spíš dva, jedna, tři. OK. Pane na nebi. Tak to máme tři auta teda už. Asi. Tak uděláme rovnou tuto tu trofej. Jako kámo, asi přežiješ. Tak pojď. OK, když to chcete. Vůbec. Tak, jedna trofej by byla. Ještě potřebuji pět hvězdiček. Pojď. Tak, pět hvězdiček máme. Dobrý. Tak určitě. No a teď už jim potřebuji jenom utíct. Dobrý. Takže další trofej a teď teda pokračujeme to auto. V autech. Tohle jsme udělali. Jo, to bylo to poslední auto. A my teď potřebujeme udělat asi tohle. Maybe. Co tam píšou? To bylo někde v Central Parku a... Teda v Central Parku, co je tam? Central Islandu. Hele, zkusíme... Co tam, prostě se tam přesunem. Jedu. Několik našich kluků je v nebe.
Volám všechny vozy. Nechceš mi tvrdit, že jsi neviděl, co? Prdele. Dobře, zapněte toho chlapa. Dobrý, tohle auto stejně nemám, takže se ho vezmu. Já jenom vycouvám, jo, pane poručíku. Koukej vystoupit z auta. OK. Dobře, zdávám se. Bude se něco dít, nebo? Nehýbej se. Nedělej si to. Chlap je nebezpečný. Máte povoleno střílet. Oh. Ještě jedno, jo, vole, tak. Ta trofej je, koukám, velice hard. Si pamatuju, jak v originální mafii to bylo strašně těžké, jako utíct s policajtom, když jste měli pět, nebo mé pět, ono, tam byly vlastně... Tam byl papírek, že jo, pouta a pak pistole, že jo. A na tu pistoli to už pak bylo docela těžký jim utíct. Jsi to bez šlo, jsi to bez matout. Nemám na to takový vzpomínky jako na dvojku, no. Tak, tady musíme najít nějaký staveniště. Tohle je staveniště, ne? To je zastavený barák nějaký. A jeho jsou? Vypadá to tak. Aha. Tak to nebylo jednoduchý. Okej. Okay. Ty vole, ale to je nějaký rychlý auto. Dobrý, takže máme tohle. A to poslední je teda jak? No to možná dáme hezky na půl hodinku, no. Takže počkej. Tohle to stavebniště, to je to stavebniště a tohle to je teda co? Central Station. Teda, centrální stanice. Štufám ještě někudu. Central... Támhle, už to vidím. To bude teda někde tady, jo. To mám najít. OK. Já vím. No, jako jo, no, já si tohle auto nechci. Pošlete sem pár policistů. Svůj. Pozor, mám hlášení o dopravní nehodě na Central Islandu. Blbec idiot, jak chceš? Pátrata, vraťte se k hlídkování.
Jo, tady se chtěl podívat asi do toho, to jo, počkej, počkej. No, my tam vlastně jedeme asi teoreticky. Tady mělo být takový to... Tady mělo být takový to parkoviště. Ale to jsem říkal minule, tyhle. A pak tady nebylo. Jo, to je ten barák, no, jasně. OK. Takže... Kde by to tak mohlo být, to auto? Ne, ty jsi blbej, vole. To je jednoduchý bráško. Tady se dá asi vylít na ty krabice, no. Vlastně. Jo, aha, tak to bude asi tady někde zatím, ne? Ještě počkej, to je blbost. Ne, tady se dostanu za to. Dobrý. OK. Tím to nevypadá, že by tady to auto mělo být. Čekaj, jsou nějaké dveře. OK. Manta prototyp. Tohle bylo původní, mám pocit. Tohle, tyhle sféry jsou strašný. Nice. A když jsem u toho, jestli zastavím taxík, protože tenhle ten novej, modernizovaný, je právě nevím, cože? Ty šupáku. Super, no. Halo. Ale taxík. To bude taxík. Jík. Tak super, ne? A uděláme si ještě tu jednu extrémní jízdu. Já tohle teda budu muset utnout. Počkej. No, dáme to utnout. Ať mám zase plný životy. Či se úplně nechci. Nechce to. Chce hrát úplně s těma ledníma cíplýma životama.
Jo, počkej, tam je pokračovat. Jo, takže máme 25 aut, koukám. Zase pět, takže ještě pět aut potřebuji. OK. Tak a pokud vím, tak ta první jízda by měla být někde tady. Jdeš nebo? Mezi tím tady budeme koukat po nových autech. Autobus bys mi šiknul, ten určitě nemám. Jestli teda jde jezdit, řídit. Pane, jsem jistý. To je tohle. To asi nemám, co? Merem. To umí čornout auto, nebo ne? Jsi slepej, užrovat. Co tady, tady je hodně aut. Koukaj, co tady máte. Slyším policajty do prdele. Všem policistům. Dobrý. Já tady ale jsou úplně všechny stejné auta. Nebo jako, já úplně všechny, ale... Jako jsem tohle, no. Telefon tady zvoní. Okay. Tome. Pěkný hotrod. Ty vole. To auto je šílený, já za to nemůžu. A znám původní hru? Jo. Já nemůžu ani nabourat s tím, do píči. Do píči. Kurva. Ale úplně nesnáším to na těch nových hrách. Ten pohyb, ty vole. My spadneme trošku jinak. Takže asi určitě mám čas, jako nepotřebuji zase tolik rychle, no. Já vím.
To je, že takhle nevidím do stran zase. Kámo, ty vole, já ty ajíčka úplně nenávidím v té hře. No jo, no. Smíš se s tím. Hoši, hoši, ty vole. Kurva! To se vládá fakt debilně to auto. Jako fakt debilně, ale. Teoreticky bych na to mohl mít zapnutý omezovač, když o tím přemýšlím. Třeba tam, počkej, kde to vůbec je? Cože? To je to až na druhé straně, jo? To je z bodu A do bodu B, no. Pěkný. Ty zastavil, to je zajímavý. Tak mě uhnul, díky pane. Ty to byl koš jenom posraný. To je kámo, tak to ne. To ne, tohle. Otázka, jestli musím sebrat všechny ty auta, no. Nejhorší na tom je, já mám takový pocit, že pokud neuděláš první úkol, tenhle ten, tak nemůžeš pokračovat v další extrémní jízdě. Mám takový pocit, teda. Já vím, kde je... Já vím, kde i ta druhá, ale... Ne, jsem to ještě udělat jednou. Vůbec nezatáčí to auto, ale vůbec. Hoši. Tohle je na ten simulační model? Co zblázním?
tohle se zatáčí, to auto, kurva prdele. Na to. Že tady jako takhle, já mám stejný pocit, že to stejně budu muset dělat. Že těch aut tady není. Není tolik. Třeba potřebuji ještě 5 aut. Teoreticky. Možná 4, nejsem si tím úplně jistý. Takže jdem hledat auta. Nebo motorky. I když teda mě teda přijde, že tady je jenom jeden typ motorky. Což teda týpci slibovali, že tady bude víc motork. Tak nevím, co je na tom pravdy. Ok, tady je Wanted. Což úplně se znamená. Tohle možná nemám. Tak jdeme dál. Žubu. Je, tady je ta nadzemka. Tady by mohlo být auto. Tady si pamatuju, že tady vždycky byl zaparkovaný nějaký dobrý auto. Původní. Mafy. Ale to žlutý si vezmu. To je možný. To je možný, no. Že jsem něco šmajznul, ano. Ano, ve výsledku tady není tolik aut, když na to koukám. Mně přijde, že Mafia 2 tyho měla víc aut, ty. Tam, jako ty auta jsem teda ve dvojce tolik neřešil, no. Já jsem prostě jezdil co... Jo, hele, tohle ale určitě nemám. Právě, Dave, já myslím, že měl hodně aut, tyjo. Tak, tohle máme. A trojka nevím. Víceméně já jsem si tohle chtěl splatinovat, ale bohužel mi necinkla ta trofej. Co ten hardcore? Takže to budu muset hrát znova. No počkej, tady jsou taky dvě období. Tady jsou taky dvě období. Ono se to nezdá, ale... Hele. Třeba tamhle ty taxíky z začátku jezdili s plátěnou střechou a teď mají normálně kovovou střechu, prostě celokovou. Stůj!
Vys. Ne, prdel si dělám. Co jsem chtěl říct? A na trojku, trojku si... Teď si stahuji DLCčka do toho? Ty trojky? Přišlo vyhlášení o ukradeném autě v dělnické čtvrti. Tohle 100% tě nemám. Ale potřebuji ještě místo na tu normální hru, no. Jsou, no. Hlavně oni měli jako... Je to teď na venkov nebo ne? No, tak dá se říct, že jo. Je to nejde rychleji z toho auto? Ale hoši, já 100% nemám vaše auto. Zůstáváš doma, jo, počkej, cože. Ale počkej, co je dneska zrovna pondělí? Dneska byl svátek, ne? Počítám, že v pátek jste měli... No, no, zabijte mě. To ještě tohle auto bych si vzal. Dobrý, tak mám alespoň tohle. A zítra nejsou, tak jestli se nemýlím. Takže prostě zůstáváš doma. OK. Aha. Já jsem si vzít vetr na sebe, ty vole, co? Kurva, teď celá zima. Co jsem chtěl? No a co? Co korona? Jak se vás to, nebo covid, co vole? Jak se vás to dotklo vlastně ve škole? Nosíte roušky teda, nebo jak je to? Se otevřelo jenom jedno auto nový, jo. No jedinej v... Bývalý střední... Aha, to já nevím. Víš co, jak já to jak neřeš... jak to neřeším, tak prostě... nebo jako jsem jako školu a takhle, že určitě už jako jsem ze školy dost dlouho. Takže tak. Ale. Co teda nevěděl, no. Nicméně my teda teď pojedem. Jsem úplně ne. Kam sem? Takže potřebujeme ještě kolik aut? 4. Úplně nevím, no. Jsme když jedem tudy, tak se schválně podívám. Máme aspoň ty zbraně? No, víceméně, jo. Tak se aspoň podívám, jestli tady je ten druhý, ta druhá extrémní jízda. Jestli je to třeba jakoby jedno. Jasně, můj vietnamský kamaráde. To nebovala nějaká větnamka, piče, tyba. Náhodou, brácho, teď jedu docela dobře. Počkej, to má bytelo v downtownu, pytle. To má udělaný interiér, jo? To je zvláštní. No by to přišlo. Aha, to je garáž.
Počkej, vezem Tomovo auto. Kde má Tom auto? Tak dále ho nemůžu najít, no to je jedno, vezem tohle. Nezvoní? Nezvoní. Je otázka, no. Z toho opravdu budu muset udělat tam tu misi. Což teda se mi jako fakt nechce. Ty vole, kámo, to bych nedal, tyjo. Hele, autobus, pojď sem. Kámo, jeď, ten autobus nám ujíždí. Tome. Autobus, vole. To vidíš, se prdel. Tome, přidej. Mně přijde, že se vůbec nepřibližujem. Dobrý, nikoho neveze. Stoj! Tak, dobrý. Ale jenom jsem si chtěl uložit auto, tak čau. Tady jsou autobusy teda, jo? Dobrá. To už nepotřebuji. Co ho vrátil, vole? Takže jako... O co ti jde? Prčala mi jenom po mně. Jo, tady to... Všem policistům, pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Takže to... No, takže se prostě musí udělat ten první úkol v té extremizi a tady je druhá. Tady je druhá, no. Smolík. Nic, jedeme do Hobekenu. Teda Holbroku. Pardon. Dávej pozor. Držbu. Jo, a ještě mě zajímá jedna věc. Tady se totiž dělala jedna mise. A mě zajímá, jestli se dají dovnitř. Ha. OK. Možná za den. Tady by měla být zaparkovaná motorka. Tak nic. Nedá, jo. Takže to je fakt čistě jenom... OK. To je čistě příběhový teda. To je škoda. Protože, nebo takhle, mě to je jedno. Já ty kolektivy vevnitř mám. Auto. Motorka. Stůj. Nestřílejte. Tome. Nekoktej na mě ty kvrty, nebo. Haló, máme potíže. Nahlášen muž se zbraní ohrožující kolem jdoucí. Zajeďte tam, prosím. Rolfův bratr, ano, přesně tak. Tak. Jako ty auta se tady trošičku mění, ale problém je, že já všechny... Co to tady je za to? Všem vozům, pro následování je odvolané. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Hoši, vždyť jste byli vedle mě. Ježu, jaký děti ty vole. Škola, ne? Nebo... Ne, co se zdá? Nicméně můžeme si ukázat tomu... Tohle auto určitě nemám. Můžeme si ukázat tomu barák. To je pěkný auto, to jo.
Co tady teď to mám? Hele, zmrzlinář. Stůj. Tady je taky otázka, jestli to nebude jenom... Hele, kámo, vystup. Tam se dali tunit, viď? Nějak jako, že jsi mohl upravovat... Že jsi mohl upravovat... Tohle pěkný auto. Jsi mohl upravovat, mám pocit, jako spoilery a takhle, ne? Kola určitě jsi mohl upravovat, to si pamatuju. Tady to nejde. Což mě trošku mrzí, no. Tady prostě není ani jako... Tady nejde ani to. Jako, já nevím, jestli tady vůbec jako doplňovat benzín třeba jako v originálu, tady tam jako šel, teda tam si i dokonce musel, protože... Ale tady nemůžeš ani to, jako ty auta se můžeš upravovat v garáži, ale jenom barevně. Jde tady ten benzín, jo? Já nevím, já jsem to ani jako nějak nevyužil, takže... Těžko říct kam jenom vůbec. OK, ale já bych chtěl spíš dolů. Všem vozům, pro následování je odvolené. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Ale mám. Jo. Tak se... Čím jsi to řekl? Díky. To přece nemůžete. To tady jsou ty? To jsou golfy, teda golfy. Tady jsou hřiště, jo. Jo, viděli ho. Dostaňte ho, chlapi. Aha. Dostal jsem ho. Já dostal. Tady to je fakt pěkný, tyjo. Tohle je čtvrť. A tady by někdo měl být tomu v barák, tyjo. Jo. Zahlédli ho policisté, pronásledují ho. Uhni. Snažím, brácho. Spíš na silnici, ne? Není ve vozidle, naskákejte na něj. Já nemůžu, kurva. To je, ty vole. Dostal jsem ho. Já dostal. Já to motorku policejní nemám, pojď sem. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů, i hned. Kurva, Tome. To jsem prdele. Neurazíš. Nic, asi chcesmu udělat, kolik mám těch auter. Jestli mi něco přibylo, nebo ne.
Protože jinak to tak vypadá, že budu muset dělat tu extrémní jízdu. Což ona je zábavná. To ne, že ne, ale... Nechce se mi dělat. Že ještě dvě auta. Dobré, dobré. To by teoreticky mohlo jít, ty jo. Možná motorka. A nějaký takový to velký exkluzivní auto. Ale asi radši něco vezmu. Tady vezmu brokovnici třeba. A... to jsem nechtěl zrovna. Tak, dobrý. To je to novo auto? Jo, tohle je to auto. No, takže to je jediná úprava, co se dá dělat, no. Barva interiéru a barva exteriéru. Nic víc. Dost bída, no. Jako, ještě se dá třeba sundovat střecha, ale to je prostě, jako... Kdyby si třeba, aspoň ty pneumatiky, jako, teda pneumatiky, ty kola mohl jako měnit, jo, jako ve dvojce. Prostě na tohle dvojka byla lepší, na ten tuning těch aut. A co jsme si, prostě ta hra je o autech, no, takže, nebo jako, je to automobil a prostě... Automobil je open world, že jo, takže... Takže ještě dvě auta, no. Má motorka, ale já si fakt myslím, že v té hře je jenom jeden typ motorky. To zase ta Harley, ne? Nebo ona, ta, ona se tady jmenuje jinak, ale je to Harley prostě. No, Haverley. Stůj! Cože? No ale jsme zase úplně u toho. Dá se tady dělat teda jako víc věcí než ve dvojce. Ale... Já nevím, jestli to by se jako vyplatí jet jako ven, no. Jestli tady budu jezdit jiný auta, no, to je otázka. Ale jako jo, je tady ta extrémní jízda, tak jako dobrý, dá se sbírat ty auta v té extrémní jízdě. Sere mě teda, že si nemůžeš přeskakovat v těma misema. To mě jako sere dost. Ale když se srovnám se dvojkou, kde ten content jako nebyl moc, spíš vůbec. No, minimálně tady něco je. No, ty DLCčka jako neberu, já počítám klasickou dvojku prostě. Tady počítám, že taky budou DLCčka nějaký.
Jako přál bych si to, nebo minimálně třeba kdyby přidávali nějaký mise do té volné jízdy, třeba. Že víš co, teď je to jako jejich prostě, teď si s tím můžou dělat, co chtějí. Jo, udělali víceméně jedna ku jedný příběh. Co se týče... Tady jsem třeba vůbec nebyl. Mě zajímavé, že v tom příběhu vlastně, se podíváme sem, sem vůbec, na tu přehradu vůbec taky ne. Tam jsem čekal, že třeba jako něco bude na letiště. Víš, jako tady jsou nevyužitý místa v tom, jako na tom venkově, zase opět. V originále to bylo to samé. Tam jsem taky jako moc jako nemusel na ten venkov. A venkov? Byl nějaký venkov ve dvojce? No něco tam bylo takový, ale ne úplně až takhle. Tak co máme tady? Ojoj. Skoro nebyl. Říkám, no. Tohle auto mám. Letiště. Jako na letiště, to je vlastně pravda. Tam je parkoviště. Jsem se tam teoreticky mohli podívat. Čekaj, ale jestli jde dobře. Jo. Pohoda. A trojka nevím, no, trojku budu hrát teď, takže... Jsem zvědavý. To jsem hodně zvědavý, no, proč to lidi hejtujou. Čiže minimálně dobrá střelička to přece musí být, nebo jako... Jestli se to minimálně ovládá tak jako tohleto, tak... Nebo aspoň... Střelba je tam prý stejná, no. 6 z 10. Tak to je prostě dobrá hra, jakože, dobrý. Není to odpad, to určitě ne, ale... Já bych tomu dal klidně desítku, jakože v pohodě, ale dám tomu devítku, protože mi tam srali... Ne, jako příběhový rozhodnutí, co oni museli udělat, nebo gameplayový auta, všechno střelba je úplně super. Je to dobře? Ale spíš mě štve... Ale zase to je takový jako... Strhávat to dolů kvůli tomuhle. Mě občas jako strhala ta přesvícenost toho. Ty hry. Ale to je asi, jako, nevím, je to dost dobře udělaný ten, dost dobře udělaný remake. Či občas ty remakey jsou nic moc. Co vycházejí. Pé se nepovede Resident Evil 3, že jo? Takže... To je třeba příklad. Aby prý byl jako hodně uspěchaný, že jo, krátkej. To asi nepůjde prorazit. To se sem nemůžem. To je takový jako... Tohle mě vadilo i ve dvojici, mám pocit. Že jsi prostě se nemohl podívat do těch lokací, kde byl příběh. Mě napadá, počkej. My jedeme vlastně teoreticky sem, že jo? Tady někdo by měl být Pepe restaurace. Tady je Pepe restaurace. Mě zajímá, jak to vypadá u Pepeho. Čili když jsem tam byl naposled, tak tam bylo docela teplo.
Uhy. Jo, ale já asi fakt budu muset udělat nějakou to... No, tady nic není. Nějakou to extrémní jízdu. Čiže žádný nový auto tady fakt nevidím. Jenom jedou rychle, neboj. Pohodička. Pohodička. Pepe restaurace je v klidu. Jsem si vlastně nekoukal, jak vypadá interiér jako baráku, protože samozřejmě tady se odehrává příběh, takže to musí být udělaný. Pěkný da. Koukám, že tady jsou Italové. Že to je italská čtvrť. Jako tohle bylo docela dobrý, jako že to zavolá Italka. Ale hodně dobrý, že tady jsou Italové, to se mi líbí. Typu, kdybych to vystřelil v čínský čtvrti, tak tam budou Číňani, ale... Pohřebáka mám. Tohle to fakt vypadá, že budu muset teda jet tu extrémní jízdu. Ty ve, to nechci dělat. Tak se omluvila, no. Stoj, stoj. Co to jako děláš? Počuji se tvoje auto. Nestůjte tam, běžte! No nic, no, tak jdem udělat tu extrémní jízdu. Čiže ten druhý úkol je docela easy. Takže musíme do Itálie a semka. Jo, aha. Já jsem si vyzkoušel ten kabát, jestli interaguje s tou mašinou. Očividně jo, takže pohoda. Jako mohl být trošku víc vlád, ale tak co už. Trošku. Ty vole. Doleva. Zajímavý. Co? Já jsem brzdil a měl jsem šipku dopředu, že jo, takže proto to, nebo dozadu? Dopředu jsem měl. Tak proto to udělalo to, co to udělalo. A za to by měl být i trofej, mám pocit. A už ji teda mám, to byla víceméně první trofej, když jsem zapínal Mafii. Že se mi to instalovalo a jsem si dal ještě volnou jízdu chvilku a tak jsem tam blbnul s motorkou a...
kurva. Co bys to vůbec nechci dělat to extrémní jízdy, ale musím, musím. Takže tady určitě fakt není jako jiný auto. Dvě jiný auto. No, tady jsou prostě stejný tady jako, kolik tady může být aut? Nevím, nevím. Jako určitě do těch 30 samozřejmě. Ale ty vole, to se mi fakt nezdá, jako mně přijde, že tady jezdí tak 4 auta furt. Tohle možná nemám, no ale jako. To je s kolou, ne? To je ta jejich kola. Safe to kola, ne? Nebo je co kilo? Jo. Ano, potřebujeme tu pomoc. Ano, ano. Cože? Trůci, cítím komunistu. Komu už blízko? Našli ho, kde pěšky? Nejsem. Co do prdele, vole. Vypadá to, že jsme ho ztratili v čínské čtvrti. Pokračujte v hledání. Spadlo ti to. Co jsi tam ještě rozsekal, ty vole? Je trošku sere na té trojce, ty jo. Já se jako nejtěším, ale jak mi tam vadí ten Lincoln prostě. Jako typu, že to bude stejná prdel jako tohle, ale... Mně se hlavně nelíbí ta doba už. On to je nějakých 1950, možná 60. Já mám nejradši tuhletu, no. A pak samozřejmě... Jednička dvojku, no. Ta doba je super, že jo. No, tam už právě jsou jako, už jsou tam ty jiný auta, už je to takový, nevím no. Ale jestli tam budou ovládat ty auto stejně jako tady, tak proč ne. Tak jo, auto, bacha. Pane Andersone, potřebuji úplně z Matrixu. Kurva. Právě no, ta Lincoln mi trošku nesadí do toho. Tak jdem na to. Ty vole. No, to zase bude. Jako, hele, můžeme to zkusit, že pojedu prostě 40. Že pro to auto se fakt potom nedá ovládat. Je otázka, jestli to dojedu, no. Takže tady třeba, tady jako můžu zrychlit, že? No. Takže co já vím, že tady ty taxikáři udělají, bo. A já se nemůžu ani těch aut dotknout, ty. Ani sloupu, já nemůžu prostě... No, to je v prdeli tohle zase. Kurva! Je to prdeli. To auto se obrádá tak debilně, ty bo. Ale schválně. Mafia 1, remake. All Cars. Jo, já se pamatuju z originálu, no. Počkejte.
Mě napadla ještě jedna věc. Že tady ta motorka, když jsem motorku vůbec neměl. Ještě tam ještě jednu. Moment, já se na to chci podívat. Je to opravdu postupně, no. Ty krávo. To mě poser. A já tady mám otevřený návod. Respektive ty všechny auta. Schválně projedu je, jaké mám, jo. Počkej. Potřebuji začít od toho... Takže máme Ace, Tomahawk... Pickup, model Bčko máme taky, V8. Dodávka, to je jako delivery, koukám. Počkej, tohle mě zajímá. Jo, takže to je vlastně úplně jedno, přesto co jsem říkal. Ty čorneš, já nevím, pošťáka, anebo tady toho, nevím, tu kolu, ale je to prostě daný, je to prostě ten Bolt, ale dodávka. Ambulance? Já nemám ambulanci. Okay. Nemám ambulanci, říkáš. OK, takže nemám ambulanci a koukám, že nemám ani... No tak dobrý. Takže potřebuji najít ambulanci a pošťák. Pošťácký auto. Dej mi prosím tady tohle třeba opakovačku. To jsem bych rouček moc nehrál, to je. Countryside. Kde je countryside? Countryside, okej. Okay. A to je jako kde, ty? Asi úplně jedno, ne, prostě jedem do toho, jedem do centra. Tady do centru. Zatím ne. Na breč.
Nevím, chvilku jsem přemýšlel. Mám pocit, že v originále ty radiace... Ne, počkej, tam to... To bylo asi v jiný hře úplně, že ty radiace se vypínaly, když si jel do tunelu. To nebyla ambulance. Okay. To další věc je, že mám pocit, že se nezvedají vůbec ty mosty. Že to bylo jenom v tom prvním, jenom v té první misi. Že tyhle ty mosty by se měly zvedat, že jo, samozřejmě. Ale nezvedají se. To je zajímavý, no. Počkej, ale ambulance, nej tady někde hospital, ty vole? Mám pocit, že tady někde hospital. Máš to dlouho? Uhni. Tak trošku. Je pryč. Vraťte se k hlídkování. Dostaneme ho příště. Tak. Jsme u nemocnice. Ano, přesně tak. Jako to sedí, no. Tady ta nemocnice sedí. Ta byla v originále tady opravdu, no. Čo je tamhle most. Ale zatím nic.
Přemýšlím, že bych jel od Prásk, asi tady je jako nasimulovaný to, že přijede prostě sanitka. Co je tohle? Ale sanitka. Čekaj. Ty vole, to si děláš no to ne. Jsem to auto. Jsem to auto. Moje sanitka. Sanitko, stůj. Sanitko. Kurva, teď se do toho nedostanu, ale. Prdele. Jako super, jsi z toho vylez, ale já teď do toho nevlezu. Našli ho, jde pěšky. Nejdu. Je v autě, dostaňte ho, než se to vymkne kontrole. Čekaj, já se jenom otočím tu. Kurva, otáčím se tady sanitku. Ráda. On to stih zamknout, jo, ten týpek. Dobrý, tak sanitku máme. Nepůjdu. A teď ještě teda countryside. Je otázka, co je za jako... Co jako je jako countryside? Jaký stadion? To ani nevím, to je. Countryside. Jako je super, že tady je všechno vypsané. Kde byly mise. Ale že bych mohl jít dovnitř do těch budov, to ne, no. To mě trošku jako mrzí, no, že to nejde. Je tady, co tady je? Jo, to je ten velodrom. Ten chlap uprchl někde v North Parku. Pokračujte v hledání, však on se objeví. Ne, neobjevím. Že někdy na venkově to teda asi bude. Pátrání se odvolává, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Nevěděl jsem, koukal jsem dopryč. Můžu. Tady je hlavák. To je jako příhodný městečko. Kam se nedá jet. Super.
Pošťák, pošťák, to je pošťák. Jeď s tím, kurva. To byl pošťák. To byl 100% pošťák. To byl taxík, jeď. A je to něj narvem. Vypadně z toho auta. To je, musel nechce, to jo. Paráda. No. Je pryč. Vraťte se k hlídkování. Dostaneme ho příště. Takže teď už jenom kolektiv byli. Kolektiv. To tady tam nemůžu. Dobrý, to jsem si nechtěl, protože jsem chtěl být u Salieri doma. Collectibly, no a dohrát to na hard, no znova, tyjo. Nebo minimálně. Bylo by fajn, kdyby to padlo za ten fair play, kdyby ho udělal znova, no, na hard. Uvidíme. A teď na to sedu. Jdu spát. Jo, ještě ty jo. Jsme tady. A nevím, jestli jsem to tady sebral, ale měla by tady být liška. Někde u Ralfa tady vidím lišku totiž. A tady je. Tak. 7 z 50, ty pičo. Mě zajímá, jestli za to něco bude, za ty lišky. Třeba nějaký special auto, ale to si úplně nemyslím. No. Oni na tohle nějak nemyslí vývojáři vůbec. Člověk jako se snaží něco nazbírat a stejně za to nic nedostane, že? Ok, dostaneš za to trofej, no, ale jako... Ale... To je takový... Každý to vlastně jakoby nechce dělat, že to trofej. Slerova. Kancelář. Tady by měla být ta poradna, jestli. Ano, tady by měl být potom další úkol, ale bohužel. Nicméně tady je vidět původní mapa. Původní mapa Lozheaven. Pepeho pizza. Pepeho pizza. Super. Jo, ona tady vidět, ta mapa. Původní Lozheaven. Pěkný, pěkný. To už dobrá. Odejít, tak. Mám tendenci si koupit tu dvojku, ale ne, nemůžu. Dobrý, tak jo.
Já jsem chtěl být.